Ahoj mrtky, vítejte na mém aka reakčním kanále. Dnes se podíváme na youtubera, který pije vodku, teda Juicík. Čau lidi, dneska bych vám tady chtěl představit pár tipů a pár let, jak správně pařit. Tipů jak pařit, kolik ti je ty mrtko, 5 otazník, co to máš Juicík otazník. Nejdřív potřebujete něco chlastu, já jsem nesehnal nic víc než jenom vodku a protože vole matka, ne, prostě nebudeš mít tu zasranou flašku, ještě někde roztřískáš, tak mi dala tu malou mrtkovinu. Všichni ti věříme, ty mrtko, matka ti nechtěla dát vodku ve sklenici, tak ti ji dala do lahvičky, jo, hlavně, že v popisku máš napsáno, já jsem tu vodku ukradl, a aby to nebylo poznat, tak jsem to nalil do flašky, ale musíte být potichu, jinak se to dozví maminka. Takže teď, první věc, nenamažte se hned na začátku. Jak nenamažte se jako krémem otazník. Kurva. Dobrý herec, skoro tak dobrý jako já, Kappa. No nic. A první rada. Potom, když už jste namazaní, tak se chovejte jako totální kunda, chovejte se ještě hůř, prostě. Piču. Myslí si, jak je dobrý herec, ale já jsem lepší, koukejte, jak se dáví, snaží se, ale já mu to nezbaštím, mrkající smajlík. No já myslím, že to bude radši všechno, lidi, už víte jak kalit, vemte si z něj příklad, bumbali jste někdy takhle roztomile Juicík otazník aka reakční kanál a čusík busík píte Juicík teda vodku jako tenhle šikula. Jo a málem jsem zapomněl, koukněte se na kámošův kanál, kopíruje mě, nekopíruje Kappa, to je jedno, je v popisku videa, tak se když tak koukněte, ne, a není to reklama, smajlík.